13. ročník odborné soutěže Stavba roku Zlínského kraje přinesl Otrokovicím hned dva úspěchy. Hlavní cenu, a to cenu hejtmana Zlínského kraje, získala stavba zadního vjezdu do areálu Toma. Cenu novinářů si odneslo lanové centrum, postavené soukromým investorem u Otrokovického koupaliště. Vyhlášení vítězů se uskutečnilo v kulturním domě v Uherském Hradišti. Dnes jsme byli svědky vyhodnocení stavby roku Zlínského kraje pro rok 2014. Přihlásili jsme dva projekty, a to vjezd do průmyslového areálu Toma křížením se železniční tratí a páteřní cyklostezkou Otrokovice Zlín. Vyhodnocení bylo projektu více než 40 a ještě jakoby další otrokovický projekt byl přihlášen do této soutěže Lanáček, čili Lanové centrum, které v současné době je vlastně zrealizováno u městského koupaliště na Baťově. Z těchto třech projektů byly dva úspěšné, a to byl už zmíněný Lanáček, tedy Lanové centrum, které ve své kategorii zvítězilo, a cenu hejtmana Zlínského kraje dostal projekt, který jsme realizovali my, to je tedy ten nový vjezd do Tomy. Pan hejtman, když uváděl důvody, proč se rozhodl pro tento projekt, uvedl, že se v podstatě řešení nového vjezdu do Tomy byla dlouhodobá záležitost. Se v podstatě už v době, kdy on se snažil zrealizovat tento nový vjezd, tak nebylo možno to nějakým způsobem prosadit, a on, protože ví, kolik překážek je potřeba překonat, než se zrealizuje takovýto docela složitý projekt, tak proto ho vybral. Takže já bych v této chvíli chtěl poděkovat všem, kteří participovali na tomto projektu, protože on byl nesmírně složitý a hodně drahý, tedy alespoň na naše podmínky. A můžu říct si, že v současné době dostával jsem spoustu mailů, kde občané hlavně z Nerudovy ulice se vyjadřovali velmi pozitivně k tomuto projektu, a myslím si, že opravdu patří poděkování všem, protože vznikl vlastně tým, který ve své podstatě předtím se nikdy nesešel a uměl vybalancovat termíny a uměl si poradit s tímto velmi složitým projektem. Ten důvod byl v tom, že jsem se zvyknul před tím Fištronem, když oni ten podjezd vybudovali z každé strany polovinu a pak to na milimetr vtáhli pod tu trať. A to jsem teda srazil paty, spadla brda, protože jsem říkal, tak tom jsem moc nevěřil. Samozřejmě ty podmínky stavebního povolení a výluka, která se musela zaplatit, tam dala poměrně vysokou částku, ale že to dokázali, to, co předtím nešlo kopat ze zhora, bylo by se to dělalo úplně jinak, když děláte něco po trati, kde uhnout milimetrem může vlastně při té rychlosti znamenat kalamitu. Tak přátelé, to je ten důvod, pro který jsem tu stavbu vybral. Slavnostní předávání maturitních vysvědčení se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Doklad o úspěšném složení zkoušky z dospělosti si převzali studenti Otrokovického gymnázia. Důstojnou atmosféru při slavnostním odpoledni dokreslili studenti nižších ročníků se svým kulturním vystoupením. To je vždycky takové vyvrcholení toho studia. My jsme letos předávali šestiletému studiu, ještě v této chvíli v oktávě, a čtvrtému ročníku. Vždycky je to radostné, když ty žáky vidíte na tom pódiu, protože
konečně máte pocit, že opouštějí ten ústav, to gymnázium Otrokovice, úspěšně složili maturitu a máme pocit, že jsme je vypustili do toho života jaksi připravené natolik, aby tam byli úspěšní. Jaké uplatnění najdou vaši absolventi? Hlásí se na vysoké školy všech typů a zaměření od Karlovy univerzity po různé univerzity olomoucké a podobně. To znamená, myslím si, že se hlásí na poměrně prestižní školy. Jak budou úspěšní, uvidíme. Paradoxně někteří už jsou přijati a ještě neměli maturitu, takže to je takový ten podivný stav, který teďka ve školství vládne, takže někteří se s hrůzou stavěli k té maturitě, jestli ji dostanou, byť už v ruce měli papír, s prominutím papír od vysoké školy, že jsou přijati. Zatímco gymnazisté si své maturitní vysvědčení už převzali, ve střední průmyslové škole Otrokovice tento týden studenti maturitních oborů se závěrečnými zkouškami teprve finišovali. Pomalu blížící se závěr školního roku ale využili i tamní učni, kteří se zúčastnili odborné soutěže budoucích mistrů zednického oboru. Blíží se konec školního roku a opravdu je spousta práce. V současné době probíhají maturitní zkoušky. V příštím týdnu nás čekají ještě závěrečné zkoušky právě všech učebních oborů a do toho všeho ještě spousty další práce v rámci různých projektů a tak dále. Dnes probíhá krajské kolo soutěže oboru Zedník, je to v rámci našeho projektu Hledáme mladé technické talenty. Máme tady další dvě školy z Valašského Meziříčí a z Uherského Brodu a vyhodnocení celé soutěže proběhne ještě dnes. Dobrou zprávu máme pro neúspěšné uchazeče o studium na střední průmyslové škole. Ta totiž umožní ještě další pokus o přijetí žáků základních škol, kteří se nedostali například na gymnázia. V této chvíli máme vypsáno další kolo přijímacího řízení a máme ještě volná místa v některých oborech, takže zájemci, pokud se na nás obrátí, anebo si najdou informace na webových stránkách, tak zjistí, kde ještě můžou najít uplatnění v naší škole. Jaký je ten konečný termín, do kterého se musí přihlásit? V této chvíli, až skončí tady tohleto kolo přijímacího řízení, tak budou vypsána ještě další kola přijímacího řízení. Nicméně samozřejmě čím dříve tady tohleto uskuteční, tak tím větší šance a naděje na přijetí.